Takže čo sa zdiví, teda sme štyria. Dneska budeme zase ďať gole, drahu. Je to druhý video. No zatím som toho moc neudělal. Ale šlo by to. No mimochodem jsem já skončil tady a teď udělám jedinou věc. Takže jdeme na to. Takže. No, pak vám teda ještě vám to ukážu, které bude vypadat, pak to zase ukončím. Já vím, že to bude malý video, to se moc omlouvám, ale aby se mohl natáčet, jo, pak by se moc nemohli koukat na moje videa, no, pak by se na ně moc lajků, no, no, to je vše. Tak dobře, tak. Tak jde. Takže můžeme jít teď. Jupi. Oh yeah, boom. Tak. Tak to přesně to pokra. Tak. Tak. Jupi! Jupi! Hop! Blíž! Tak a boom! To já nechci znovu. Tak. Doufám, že se vám tohle video líbilo, to je druhé. Vlastně, vy to víte. No. Takže dejte like nebo zhlédnutí, kouknete se na tohle video, napište komentář, dejte na odpověď nebo dolů. A takže čau.